Evropa 2. Summer Party. Summer Party. Posloucháte dnešní Summer Party Evropy 2. Máme 10. červen. No a mým hostem ze speakeru Evropy 2 dnes je Jakub Kohák. Ahoj, krásný Jakube. Krásný den, ahoj, čau. Děkuji za pozvání do toho útulného studia. Ano. To je nádhera tady, člověče. Jakube, prosím tě, je to summer party, je druhá v roce 2022 a mě by zajímalo, jak ty vnímáš jako letní party, jak má podle tebe vypadat správná summer party? Já to vnímám tak, jako když jsem jezdíval do Cannes na festival a tam vždycky na pláži byla taková jako večer jako party, jo? Vždycky nějaká produkce uspořádala akci, pozvánky a to bylo vždy takové úplně až jako melancholicko, takové zážitkové. Jo? Jako vždy západ bylo, slunce. Tam to bylo, ano. Oni vždycky si pozvali nějakého toho svého DJe nebo jako muzikanty z té které země, takže jsi tam mohl potkat velmi jako známá jména. Třeba nějaká britská produkce si tam pozvala nějakého jako muzikanta, jo? Třeba nějakého, já nevím, třeba někoho z Oasis a takhle. Aha. No tam seděl a třeba hrál na gitaru. Aha. Třeba, jo? No a tam je třeba takhle pláž, jo? Stolky, nazdobeno, drinčíčky a takový jako pitíčka a jídlíčko. Co se ti nejvíc líbí? Co se ti úplně nejvíc líbí? Hele, jídlo, pití, holky, co se ti nejvíc líbí na té summer party? Mně se na tom líbí dobrá taková veskrze lidská atmosféra, takové sounáležití, jakože si říkáte, tady to dneska prýma a ani se neznáte. No když dojde k sounáležití, tak to je vždycky nejlepší. No je. No ale pozor, jako vždycky zase ne, pozor. No dobře. Pak je takový jako šrumec, jako ke konci, že už ani nevíš, jako kdo na tebe vyjde. Tak to je úplně nejhorší, když na tebe zapomenou potom. No. Tak prosím tě, ty jsi vybral první pecku v remixu Davida Getty, Love Tonight. Ano. Komu bys to poslal, takhle, když je takhle páteční večer? A to je přesně ten song, co se hodí k tomu, co jsem říkal, k té party na té pláži. Aha. Že prostě to slunce buď zachází, anebo vychází. Pozor, on na ta party se může protáhnout až tak, že by tam už tak jakoby tak, jako, tak nějak se jako ujářmíte až do rána. Aha. A máte ten východ jako slunce a hraje tam tato píseň, tak se do toho zaposlouchejte a posílám to všem krásným lidem. Wow. Což není moc. Stále a pořád posloucháte dnešní páteční Summer Party Evropy 2. Mým hostem je Jakub Kohák. Jakube, ještě jednou ahoj. Ahoj, stále jsem tady. Ty jsi před chviličkou mluvil o tom, že by se ti nejvíc líbilo. Nejvíce ti líbí samozřejmě Summer Party někde u moře, když zapadá slunce, pak se to protáhne, vychází slunce tak podobně. Teď, kdybych ti dal úkol, tak měl by si vymyslet nějakou Summer Party tady u nás v České republice. Jak by podle tebe vypadala a co by na ní nesmělo chybět, aby jsme mohli inspirovat naše posluchače? Prosím tebe, kde by to tak mohlo být? No, já úplně nejsem tak nějak vyhraněn, aby to muselo být přesně někde jako venku třeba, to by klidně mohlo být i vevnitř, ano. Někde v nějaké pěkné chlazené místnosti, že? Dobře. Nebo úplně třeba někde třeba na zahradě u někoho doma. Aha. Ale pokud jako mluvíme o summer party, tak nějaká voda by tam měla být, možná bazének, že? Aha. Nebo nějaké brouzdaliště alespoň. No a co by se ti nejvíc líbilo jako na té summer party? Aby mě všichni obdivovali, chodili kolem mě a adorovali mě. Jak by to adorování, můžeš ukázat to adorování třeba, jak by se jí to líbilo, ne? To asi nechám každému, aby to vymyslel. No, ale jako, že by říkali, jak jsem dobrý a jak mají rádi. A říkali mi třeba, jakoby, ty bys byl dobrý prezident, by mi říkal. A já, ale nechte toho vyčerchmanti. Takhle by to bylo. Kubo, pamatuješ si na svoji letní party úplně první v životě? V kolika ti letech byla třeba? V kolika ti letech, člověče? No, a jak to tam vypadalo? Člověče, já se takhle zamyslím rychle. No. Podle mě, co si já tak jako matně jako vzpomínám, tak tam svítilo sluníčko. Aha. A na nic se nevzpomínáš. Jo, a ještě vím, že tam byl takový velký vlčák. Takhle to bylo, no. Vlčák. No a nic víc jako už tě nenapadne? Mně se zdá, že jsem měl trenýrky jako na sobě. Jaký barvu aspoň víš? To už si nevybavím. To si nevybavím. Takový pestrý. Pestrý. A nebylo mě moc let, teda si myslím. Aha, aha. A ještě jsem tam nebyl alkohol ani. Když už v létě nějaký jídlo, co bys doporučil, co bys si zdal teďka třeba, na co máš chuť? Teďka? No, hele, pátek, večer, takhle. Červen. Tím lobstrem neurazíš nikdy. Dobře. No. Tak případně kreveta. Krevety taky můžu. Výborně. Může být. Tak prosím vás, k tomu lobstrovi a krevetě malinko zaspomínáme. Bingo player si vybral, Get Up.
Přesně tak. Může být. Stavíte. Tak jdeme do toho. Lenoše. Se mnou je tady stále Jakub Kohák, nazdar Jakube. Ahoj, starý dobrý Nestor je tady. Tak, Jakube, Jakub, ano, Nestor, a jsem zvědavý, ale protože... Nestor by se mohl být někdy. Nestor. Ale teďka jsem Nestor. Nestor, dobře. Prosím tě, pravidelně v Summer Party vždycky začínáme s Matějem Rupertem. Matěj Rupert je samozřejmě tvář Hanácké vodky, která sponzoruje Summer Party. Jo. No tvář, ta, no ta jasně. Tlama je tvář něčeho, jo. Ty blázne. Tohle ten život, člověče, nemá logiku. Ty jsi taky někoho tváří, ne? Ale jako já jsem krásný. No to je pravda, no. Pravda, kdybychom vás posadili vedle sebe, hele. No tak, ale koho byste si vybrali asi, no. Ten rozdíl je prostě jasný. No tak jako, to je jako třeba jako sušenka a kaviár. No nic, no, hele, Matěj Rupert dává vždycky úkol našim hostům a potom otázku, takže začneme úkolem. Jsi připraven splnit úkol Matěje Ruperta? Jasně, jo. Tak to, my to zapínáme, to aby to... blbost. My zapínáme teďka naše záznamové, jak bych to řekl... Zařízení. No a budeme to mít i na Instagramu Pavel Cejnár. Takže prosím vás. Já to přesdílím potom. Můžeš to přesdílet, ano. Na můj Instagram. Ano, teď už vidíte, jak Jakub dneska vypadá. Hezky, pěkně, v pátek, krásný večer. No a máme tady ten úkol od Matěje Ruperta. Takže úkol zní, Matěji... Chytni si jazyk a řekni větu, já jsem dcera Maďara. Já jsem dcera Maďara. No. Můžu? Tak můžeš, já to jako zkusím. Aha. Matí, jdi do hlede. Já myslím, že to docela, že se to jako podařilo, ne? No ale počkej, ten úkol musíš splnit. Jo, pro mě, aha, tak jo. Já jsem dcera Maďara. No a k tomu můžeš dodat ten dodatek, jako klidně. To už je, to už je, myslím, že to už jsi řekl. No. Jako Matěj, děkuji za ten úkol, skutečně velmi... Takový jakoby fundovaný až filozofický úkol. Jako krásné. Prosím tě, Kubo. Děkuju za něj. My budeme hrát teďka takový remix písně Enjoy the Silence. Můžeš to tím s tím jazykem jako uvíst třeba? Ne, to já myslím, že už legrace bylo dost, že? Jo, dobře. Teďka si pojďme konečně pustit kvalitní muziku. Dobře, tak vypínáme zařízení, moc děkujeme. Samozřejmě. Vypínáme a pouštíme hudbu. Jakub Kohák stále v Summer Party Evropy 2. Stále vás sladí dnešní Summer Party Evropy 2. Máme 10. června. Jakub Kohák je mým hostem. Ano. Jakuba, co by speakera Evropy 2, kterého znáte z ranní show Evropy 2, představujeme tak, jak ho normálně neznáte. Takhle mě normálně nikdo nezná. Hele, už někdy mluvil do rádia s tím jako s chyceným jazykem? S chyceným jazykem? Jako, nespomínám nevím, si zatím. A někde jinde? Někde jinde? Ani při přehrávkách. Že jo, viď? Jak ten Matěj to mohl vymyslet, člověče? Normálně, jako fiškus. Je to lump. Fiškus a filuta, no. No, a nejen úkol, ale samozřejmě Matěj dává i otázku našim speakerům, takže mám tady otázku, na kterou bychom prosili, aby si odpověděl, jo? Tak schválně. Tak otázka od Matěje zní... A otázka zní, trošku budu navazovat na moje skautské trápení, mají i ženy mokrý sny? No, a to si myslím, že je úplně ideální otázka na tebe. Mají i ženy mokrý sny? Skautská. Byl jsi někdy skaut? Já skaut vlastně, když se takhle jako zamyslím, já jsem vlastně k té myšlence vždycky tíhnul, rychlejší písem jsem četl, všechno toto, ale já jsem skaut nebyl nikdy. Nebyl. No tak to je jedno. Za mě byl skaut zakázaný ještě. My jsme byli pionýři a Jiskry. No, my byli pionýři. Ano. Ale můj syn už skaut je a ten mladší bude taky, samozřejmě. No a myslíš si, že mají ženy mokrý sny, jak říká Matěj? Já jsem nedávno byl v Ostravě a pak jsem jel vlakem za kamarádem a projížděl jsem, prosím tebe, zastávkou Mokré Lasce. Takže tam úplně jako je jako jasné, že samozřejmě mokré sny mají všichni. I chlapi? Úplně všichni. I chlapi, hlavně hasiči. A vzpomínáš si na svůj poslední třeba nějaký, který bys mohl jako kulantně... Já nejsem jako hasič, ale jako jeden bych jim mohl říct samozřejmě, že jsem běžel sem normálně sám na bránu. Začal jednou strašně pršet. Terén se rozmokl si jako terén, všechno bylo mokré kolem mě a dával mi jako skluzy a vždycky jsem jako naznačil a projel kolem mě skluzem normálně a takhle kolem mě projelo 37 obránců a já jsem se všem vyhnul a zavěsil jsem normálně jako do víka. A to je hezký. Jo, to, je hezký. To byl jsem. No tak samozřejmě my vám přejeme, abyste měli taky podobný sny. Ano. Ještě možná jako že. Jak vítězíte. Jak vítězíte. No a hrajeme další muziku, ty jsi vybral Toma Odela, může být? To já mám rád. To já se vždycky zasním
A tak nějak si řeknu, že život ještě nekončí. Tak zkus ho uvíst, Tom Odell, pojď. Tom Odell, život ještě nekončí. Kube, ještě jednou ahoj. Ahoj, stále jsem tady. Ano, jsi tady, mám držím na tebe... vartu, jak se říká na vojně. No super, úplně. Víš, je to varta. Co to je, to byla nějaká baterie, ne? Varta, to je podle mě ta jako stráž. Mm-hmm. No takže a... držím tady stráž. Ano, hlídáš mikrofony, aby nikdo neukradl. No. Prosím tě, Kubo, ano. Před námi je celý léto, dneska je 10. června, co no, plánuješ ty osobně na léto? Já co budeš dělat? Plánuju spoustu lumpáren, kulišáren. Můžeš být konkrétní, nějaký no, lumpárny třeba? Tak chtěl bych samozřejmě prožít nějaké dobrodružství, že? Aha, nějakou s kým? Adventuru, to já právě jako neplánuju. Nejlépe s někým neznámým, s nějakou osobou úplně třeba neznámou. Mm-hmm. To by se mě líbilo. A s kým by se ti to líbilo, když teďka jako zase zamyslíš? Třeba. S tou Dua Lipa. Aha. Kdyby jsme se někde potkali náhodou a ona by normálně se do mě zamilovala. Teďka by se běželi po poli úplně. Že jo, a zahazovali bychom svršky. I spotky. Jako karty, myslím, karty. Jo, a pak nakonec ESO. No. To je hezký. Ale až z rukávu. No tak tohle to by se mi, jako by se mi líbilo. Jinak samozřejmě čeká nás na začátku července festival v Karlových Varech. Že ano. Pak různé takové pojišťky. Budeme hrát se sikým týmem fotbály. A vůbec se tak budeme jako mnít a pomnít. Mm-hmm. No, no to, na to se těším. No tak já ti přeju, aby ti to léto dopadlo tak, jak si sám přeješ. Děkuju a hlavně lidi pozor, nepijte na ovoce. Proč? To se říkalo v Rychlých šípech právě. Jo, takhle. Jinak potom budeš mít bolení břicha. Nepijte na ovoce, ano. Hlavně ne na třešně. A, ano a jako uřícení, neskákejte do vody. Kubo, díky za dnešní návštěvu, měj se hezky. Děkuju za pozvání. Poznáš někoho, kdo aspoň trošku vypadá jako Dua Lipa třeba. Tyžiš, to by se mě líbilo. Viď? Ahojte. Tak čau. Evropa 2.